Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Tak jak jste mohli vidět, tak jsem byla dneska vlastně dva dny u mamky, kde jsme pekli cukroví a už jsme toho měli celkem dost, myslím si, že jsme napekli hodně druhů cukroví a doma akorát si pak udělám sama Rafaelo, protože to bude vlastně za chvilku, že, hotové. A vzala jsem tady přítylovi do krabičky, do takové malé, zatím jenom na ochutnávku, ať ochutná. S tím teda, že cukroví jsem nechala u mamky, protože mám balkon a my balkon bohužel nemáme. Takže si to cukroví vezmu tak týden před Vánocema, protože bychom ho stejně asi snědli. My jsme neodolali. A teďka máme 7 hodin, já jsem právě přijela od mamky, zítra ráno jdu teda do práce na raní. S tím teda, že jsem byla ještě teďka v obchodě, takže jsem si vlastně nakoupila. A jdu ještě teďka vařit, jako moc se mi nechce, ale budu muset. A od mamky jsme vlastně na Mikuláše dostali tuhle tu krásnou chaloupku. S tím, že mi bohužel odpadla střecha. Nevím, jestli to uvidíte, s tím, že mi bohužel odpadla střecha. Takže to budu muset přilepit, ale jinak chaloupka je krásná. No a tady se koukám. No, já jsem poznal vaší matku. Tam mám nám menší věnec. Tady trošku bordel, přitom tady byl sám. Ale teď už se mi uklízet nechce, už je pozdě, takže jsem ráda, že udělám akorát ten oběd. Dám si domácí likér, který jsem taky dostala vlastně od mamky. A který se tak pokusím jeden den udělat, takže to s vámi... Ježiš, pardon, takže to s vámi určitě natočím taky video, jak dělám domácí likér a teď jdu teda vařit. U mamky jsme jedli tedy dobré špagety s curry kuřetem a nějakou šampionovou omáčkou, tak to chci vyzkoušet teda doma, taky udělat na zítra na oběd, ať máme. A pak si jenom lehnu, dám si likér a budu odpočívat, protože jsme pak strávili teďka ty dva dny hodně v kuchyni, ale jsem ráda, že to máme aspoň hotové, mamka akorát pak dodělá. Co ono to dodělá? Akorát nosí úly, takže si myslím, že jsme to zvládli. No, doufám, že tady z těch dvou dnů, že budou nějaké záběry a že se vám to video bude líbit. Takže pokud ano, tak můžete dát odebírat. Mějte se pěkně. Čauky.